Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které jsou větší než 0 a zároveň menší než 20, vybarvěte žlutě. Jdeme počítat. 10 minus 8 rovná se 2. 20 minus 8. Vidím tady, jako kdyby tady bylo 10 minus 8, ale my rozbijeme druhou desítku, čili si na číselné ose vrátíme o jednu desítku zpátky, čili před druhou desítkou je první desítka a podle příkladu 10 minus 8 bude 2. Takže 20 minus 8 rovná se 12. 30 minus 8 rozbijeme desítku nebudeme mít potom 3, ale jenom 2 a 10 minus 8 nám pomáhá ke dvojce také. Takže 30 minus 8 rovná se 22. Druhý sloupeček. 10 minus 7 rovná se 3. 20 minus 7 rovná se, pomozte si a rozbíjte desítku. 13. 30 minus 7 rozbíte jednu desítku a pomozte si příkladem. 23. Výsledky třetího: 10 minus 4 rovná se. A už to slyším. 6, 20 minus 4 rovná se. 16, 30 minus 4 rovná se. 26. 26, pardon. Tak, a teďka tohle už nechám na vás, a teďka na to žluté. Větší než 0, takže číslo musí být větší než 0, které hledáme, a zároveň menší než 20. Čili co proto platí? Tohle, tohle, šestka, dvanáctka také větší než 20, větší než 0, menší než 20, třináctka také, šestnáctka také, ale tady už je to všechno větší než 20 takže to se tam neplatí, nepatří. Tak pro jistotu, pro jistotu zkontrolujeme. V rychlosti máme dobře, takže vy dopočítejte a opravdu nezapomeňte na to žluté vybarvování, protože to se občas někomu z vás stává.